Ahoj, vítejte u nového dílu Hovoru ze země. Máme tady zase Alenu Krejčí, jak jste mohli vidět v popisku tohoto videa. Pro ty z vás, komu připadá třeba povědomá, tak je to správně, protože jsme s ní natáčeli rozhovor přesně před rokem. Ano, přesně před rokem a ona se vylečila z rakoviny. To bylo hlavní téma nebo nosné téma toho povídání, které jsme vypustili přesně před rokem. A letos jsme si, jak jsi říkala, tak jsme si za ní udělali hezký výlet. A my jsme se jí zeptali na to, co si třeba myslí o budoucích vnouce. No. Ona je taková bylinkářka. To teda nebylo stěžení toho rozhovoru, no. Ale i na toto téma jsme se dostali. Alča bydlí v Maringotce, stejně jako my, což možná ani minule nezaznělo, takže jsme si s ní tam udělali takovou tour, protože bydlí mezi lesy na moc krásném pozemku a jak řekl Marek, je to i bylinkářka, takže jsme si povídali o Maringotce, trošku jsme si zmínili o její nemoci. Ona, jak se říkala, tak měla rakovinu, do které řekli, že už jí zbývá jenom pár měsíců, ale ona se rozhodla, že se z ní vyléčí a tak se taky stalo. A takže o tom povídá, o broucích povídá, o vesmíru povídá. Taky o vesmíru. A hlavně o těch bylinkách, protože tam hezky chodila a ukazovala nám, co se teď dá sbírat. Ano, to, protože máme teda teďka tu krizi, že jo, tu potravinářskou jako takovou, tak nám doporučila, co vlastně je dobré sbírat a čím se třeba můžeme živit i normálně běžně, když půjdeme třeba na procházku do lesa nebo někam na louku. Ano. No. A můžeme ušetřit. A můžeme ušetřit, protože vlastně louka je takový supermarket. Ano. Nebo takový jako užitečný. Kobylky tam skáčou. Kobylky tam taky skáčou, no pravda. Můžeme pak třeba namlít a dáte použít do té mouky. Že jo? No. Ale teda, co máme, co bychom rádi chtěli říct, je to, že máme tu akci v Rousínově. Příští týden v pátek? Ano. To je, ano, je to v pátek. Je to s Ivonou Vosadem, s naším geologem. Od půl šesté. S naším osobním geologem. Ano, s naším osobním geologem. Je tam zatím 30 lístků, takže je tam ještě spousta místa. Takže kdo by chtěl, tak může přijít, ať už přímo tam, anebo třeba dopředu si koupit lístek, a nebo... Já nemusí chodit. Ne? Jo, jenom prostě, to... abyste věděli, že, jo. Že my tam budeme. Jo, většinou to je vlastně... Od půl šestý v pátek. Jo, ano, protože většinou lidi to kupuje na poslední chvíli, takže stejně jako všude jinde, tak možná bylo lepší, když si to třeba, když budete chtít na tu akci přijít do toho Rousínova u toho Brna, tak tam v popisku toho, no, nebo v popisku toho videa, tak tam dole dáváme takový odkaz, tak tam lze možnost se tam přihlásit. A minimálně je fajn se tam podívat, i když si nekoupíte lístek, tak abyste viděli, kde to je. Přesně tak. Jo. A pak máme ještě jednu akci, to je 20. května, a to je v Liberci, to je taková trochu větší akce, která bude i na louce, takže to bude takový jako hezký, fajn, takový uvolněný, dá se tam i normálně přespat. A taky opět dáváme odkaz vlastně do popisku tohoto videa, kde je možnost se tam nakliknout a napsat Martině, která bude určitě ráda, která to si dává dohromady. Takže ano. 25. Liberec Podeštědí. Takže 25. Liberec Podeštědí a příští pátek, takže to je 5. května v Rousínově u Brna. Přesně tak. A teď tam tady začal do toho. Zpívat kosák. Zpívat krásně, ale úplně... Kosák. Kosák. Černý, nebo kosita. Černý kosák to je. No a to asi vlastně všechno, co jsme vám chtěli říct. My vám samozřejmě děkujeme za podporu. To asi není kos. Je to kos. Dobře. Děkujeme moc za to, že se podělíte. No, takhle je to u nás pořád. My se pořád dohadujeme. Každý z nás musí být pravdu svojí. Tak, takže my vám moc děkujeme za podporu. Jasně. Že se spolu podílíte na tvorbě Hovoru ze země. Děkujeme moc, že nám píšete hezké zprávy. Ano, taky. Hezké komentáře. Občas. Že nám občas přijde i nějaký hezký e-mail. Ano, to taky. A že se vám to... Líbí. Moc děkujeme. Moc děkujeme za tuhletu veškerou podporu, protože to je prostě super dělat něco, co prostě nás baví a vás to taky baví. Samozřejmě pak, že se někomu nelíbí úvod, tak ho může kdykoliv přeskočit. To jsem chtěl ještě říct jenom takové, jako, že to je takový... Takhle to pokazit. Takhle to moje poděkování pokazit. No a co, jak to musíme říct, ne? Tak nemusíme. Ano, no. Já jsem to nechtěla říkat, ale ty už to řekl, tak já to dořeknu. Ano, tak to dořekni to, ano. Jenom takové jakoby, malé varování, že i když jakoby, člověk přeskočí ten úvod, tak pořád nás tam jakoby, uvidí. Pravda, takže když někdo napíše, že vlastně jako ty, jakože tam jsme jako... Jakoby, jestli má prostě někdo sama problém, tak se omlouváme. Samozřejmě nám to může být, jenom se to není náš problém, ale je nám to líto samozřejmě. Je nám to líto, ale už se nás nezbavíte. Ano, ale jakoby můžete se koukat třeba na jiný pořad.
Tak nám, je tady spoustu dalších velmi kvalitních pořadů. Ano, to, ano. Nám to nevadí, my to jedině podporujeme, kvitujeme. A zvládneme to, ano. Dobře, tak ale jo. Pro ty, kdo nás má rád, kdo tak, se kouká, tak pro koho je to jakoby zkousnutelé, i třeba když přeskočí ten úvod, tak furt je to jakoby pro ně jakoby v pohodě, že vlastně my to vůbec nemusíme říkat, že taky člověk na nás nekouká. To je pravda vlastně, takže teďka ten člověk vlastně na nás nemusí koukat. Ano. A třeba jde pálit čarodějnice. Ano. No. Jako bude pálit ty jakoby nás. Ne, ty, no tak ty nejsi čarodějnice. No to ne, ale taky nás může upálit. No taky nás někdo může upálit za naše kacířské, za naše kacířské objektivní názory. Objektivní? Subjektivní? No, tak, to bychom měli. To jsme se dostali úplně někam jinam. Tak, přejeme vám každopádně hezký víkend prodloužený a uvidíme se zase v neděli. V neděli, ano. Tak. A ještě pro vás připravujeme tak... Já to nebudu říkat. No tak to řekni. Ne. Tak ahoj. Tak se mějte krásně a uvidíme se. Užijte si moc Alču. Ano. Je velmi, velmi moc milá, je to naše kamarádka, mám jí moc rádi. Je to kamarádka. Je to, mám jí opravdu moc rádi. Tak buďte na ní hodní. To nemyslíme jako jako ze srandy, to myslíme jako jo, vážně. Jo, máme rádi. Že máme opravdu rádi. Mm-hmm. Tak jo. Tak ahoj. Tak ahoj. Ano, Alču, tak jak se máš tady? Ahoj. Já se mám skvěle. Já mám pocit, že nikdy nebylo líp. Akorát to jaro stále nepřichází. Takže mě to strašně žere na zahradu, ale nemůžu nic dělat, protože tady je podmáčená půda. A nedá se nic sejt, nic sázet. Takže čekám na lepší počasí. A ty bydlíš v Maringoce jako my? Jak jsi k takový Maringoce přišla vůbec? A proč bydlíš jako v Maringoce vůbec? Jak jsem k ní přišla, ten příběh je vtipnej. Tu Maringotku jsme koupili na pouti v Lounech a jeli jsme si tam pro ní a přímo tam prostě mezi těma kolotočema jsme prostě získali tuhle Maringotku a přitáhli jsme si sem. No a pak jsme ji trošku museli předělat, že byla dost vybydlená. A jak jsem přišla s Maringotkou k Maringotce sem na tohle místo, no nějak život mě sem prostě dotlačil. Když se řekneš život, že tě jako dotlačil, tak co to znamená teda? No to znamená, že já nejsem ten typ, který prostě utíkal od někač z města a strašně chtěl žít v Maringotce a v přírodě a mimo civilizaci a tak. To úplně ne, ale stalo se to. Stalo se mi to. Protože prostě jsem se rozvedla a po rozvodu mi zůstala tady ta louka, ta Maringotka pes a tak jsem se tady prostě jako zvykla a naučila jsem se tady žít. Ne, že bych měla jako nějak daleko k přírodě, jsem zahradník, že jo, vždycky jsem pracovala s půdou, s rostlinama, moc ráda, takže ne, že bych se musela jako nějak zvykat, to ne, ale ten život je jiný, prostě mnohem pomalejší, náročnější, ale taky svobodnější. No já jsem jenom chtěla takhle, protože Marek tady začal hnedka takhle na ostro a ty krásně odpovídáš, ale jenom, že možná některým našim divákům si povědomá, tak bychom měli říct, že jsi tady u nás už byla v Hovorech ze země, respektive my tady u tebe jsme byli skoro přesně před rokem, když bylo teda trošku teplejc. A ty jsi byla taková odvážná a sdílela si na kameru docela takový jako hustý příběh, pro někoho těžký. Pro tebe určitě poučení a pro spoustu lidí podle komentářů inspirující, takže kdo by chtěl, tak se můžu podívat na Alču před rokem. A my to dneska nebudeme opakovat, ale ty jsi prošla rakovinou, vy? Takovým prekancerózním stavem, ano. A já si odvahu odejít vlastně od manžela a od vlastně jeho dětí a tak. A to tě teda zaválo tak nějakým určitým způsobem sem. Ano. A mě by zajímalo, a myslím, že i jako mnoho žen, že to muselo být vlastně strašně těžký se takhle jako ženská zbalit kufry a jít na nějakou louku, do nějaké jako tady potom ta budova, že tam vlastně ještě nic nebylo, viď? Bylo to takové rozbořené. Kde jsi v sobě vzala tu sílu a jak tě vůbec napadlo to tady jako takhle dát dohromady? Víš, jako, že, že člověk by řekl, jako, tak si najdu nějaký byt, nějakým paneláčku, prostě dám se dohromady a ty ses ositla prostě tady uprostřed přírody ve vesnici s pár lidma. Který jsem vůbec neznala. No, tak já nejsem paneláčkový typ, teda vůbec nikdy jsem nebyla. No to vzniklo, hele, ta odvaha přišla s tím, když já jsem teda věděla, že jsem nemocná,
To jsem věděla ještě dřív, než mě to řekl doktor. Věděla jsem přesně, co mi je. To jsem prostě věděla. Já jsem věděla, že jsem na hranici života a smrti, že když v tom zůstanu, tak umřu. A já jsem to prostě nějak cítíš. Prostě já si myslím, že to pozná každý člověk, co má rakovinu, že něco je špatně. Že to prostě v sobě cítíš. A já jsem přesně tohle věděla, že něco je špatně. A jenom se mě to potvrdilo vlastně tím nálezem. No a s tím jsem získala i tu odvahu, protože potom musíš udělat teda rozhodnutí, tak jo, tak prostě to nějak tady jako doklepu, odevzdám se do péče těch lékařů, nechám se léčit, mám tu jistotu, mám ten domov, mám rodinu, mám manžela, mám nějaký příjem, prostě jako vlastně spokojený život, dá se říct, v uvozovkách. No ale to nebyla moje cesta. A nebo teda ten druhý způsob, tak takhle to dál nejde. Prostě tady musí udělat ten řez a musí přijít změna. Ať je jakákoliv změna prostě. No tak já jsem šla touhle druhou cestou. Pro mě nebyla jako jiná cesta. Já jsem nad tím vůbec nepochybovala. Já jsem věděla, že musím odejít. Takže jsem se dostala sem. No a to je zajímavé, že teď jsem si vzpomněla, pak mě volala jedna žena, s kterou kdysi jsme se potkali na nějaký exkurzi, když jsme ještě jezdili od Probia nebo přírodních zahrad takhle po Evropě, po různých těch biodynamických statcích a zemědělcích ekologických. No tak mě pak jednou volala, když zjistila, že jsem se rozvedla, odešla jsem do Maringotky a říkala, no víš, jako podle mě, jako podle ní, že prostě ve 40 přichází ta změna, ten zlom, asi zřejmě jako na každou ženu, která to v tom manželství, děti už jsou pryč, jo, už prostě nastává jakoby jiný období v životě, už by jako ta žena se měla věnovat sama sobě víc, no takže tam a často zjistí, že prostě to manželství je nefunkční, protože tam bylo, stavíme barák, budujeme firmu, máme děti a pak to všechno skončí, všechno je jakoby hotový a teď co dál se životem. A že spoustu žen tam jako uvízne, protože to tam je jednoduchý a známý. A jsou tam ty jistoty a nechce jít do toho neznámého, protože to je těžký. Ale tam je ten život, podle mě. Tam je to jako to, co znám, ta jistota, to je prostě, to, pro mě to bylo mrtvý. Tak ono to bylo s tím způsobem jednoduchý. No a potom, když už seš tady, když už uděláš ten krok, tak už ono ti to vede, co máš dělat, jak tady máš žít. To přichází úplně samo. Protože potom najednou zjistíš, jo, tak já prostě celý týden jsem tady, nemám práci, mám nějaký hodně omezený finanční prostředky, za začátku ještě za mnou jezdil manžel a na víkend vždycky přivez nějaký jídlo. A z toho jsem pak celý ten týden žila. A než jsme se rozvedli. No takže musíš prostě zajistit si dřevo, vodu, teplo, a tyhle základní věci začít dělat. A ono to strašně dlouho všechno trvá, že jo? Než ráno zatopíš kamnech, uvaříš si čaj nebo kafe, prostě uděláš si tu snídaní. Než ohřeješ tu vodu, prostě já jsem tady neměla ani elektriku. A jo, vy to víte, jaký to je. Ten život se najednou zpomalí, ale úplně jako, úplně mega zpomalí prostě. Všechno jde strašně pomalu a teď jako pro mě byl problém zvyknout si, protože jak jsem měl tu firmu, že já jsem byla prostě zrychlená, prostě všechno stihnout, těch 5 dětí, ta rodina velká. A najednou, tak já čekám půl hodiny na to, než se mě uvaří voda na kafe. No to je teda šílený. Přitom už bych měla jít jako na zahradu a něco tady dělat. Jo. No jako nejde to. A tohleto zpomalení naučí člověka trpělivosti jako ve všech jako ohledech, ve všech oblastech života. Že na všechno si musím počkat, protože všechno má ten správný čas, kdy se to má dělat. Zrovna jako teď. Jako ta hlava mi říká, jdi už nad zahradou, musíš prostě zrejpat prostě to políčko a začít dávat brambory a cibuli a mrkev není v zemi. Ale je to. Prostě se to trpělivost, ten čas přijde a bude to tak správně, tak třeba bude jako delší podzim a všechno to dozraje, ty dýně prostě budou mít ten čas. A když nebude, tak nebude, jako to vlastně už neřeším, protože všechno je prostě tak, jak má být a člověk nic neuspěchá. Myslíš, že ti to zpomalení pomohlo i vrátit té nemoci? Jo, protože to jsem si u sebe všímala hodně. Že jsem četla teda strašně knížek a různý techniky a Brandon Bass, cesta a
Lula Vilme, prostě nějaký techniky, jak pracovat s emocema. A tak já jsem třeba prostě si přečetla ten odstavec, prostě jak pracovat třeba se smutkem nebo se vztekem a šla jsem do lesa na 2 hodiny prostě a tak teď s tím budu prostě pracovat a teď prostě jdeš v tom lese a teď prostě ježišmarja, prostě co tady jako, prostě ztrácím čas, když prostě bych měla přesazovat tu levanduli nebo prostě dělat nějaký jiný věci na té zahradě, dělat něco v té stodole prostě. Jo a furt ta mysl tam házela to zrychlování. No, ta mysl se prostě musí zbrzdit. Já jsem musela jako opravdu brzdit a říkat si, ne, teď je ten čas na to léčení, protože mě to z toho automaticky vyhazovalo. Jako, vykašli se na to, to nezvládneš prostě, kolik lidí to dokázalo, těch je strašně málo, teď už je jich mnoho, ale tenkrát jich bylo málo. A jdi dělat něco jiného prostě, vykašli prostě a hrozně mě to tam házelo. Takový jako lenosti a pohodlnosti. Ty doktoři to zvládnou, to nějak dopadne, to neřeš. to bylo jako, to bylo denodenní, 1000krát za den prostě tyhle myšlenky přicházely, které se musela jako odehnat a znova se vrátit do toho, ne. Teď prostě můj úkol je tohle, věnovat se prostě tomu, tý změně ve mně, musím něco změnit, abych se uzdravila z té nemoci. Mě by ještě zajímalo, jestli si přemýšlela potom nad tím, jak se tady ty myšlenky berou. Protože vím, že to je častý, ať se ti v životě děje cokoliv. Mm-hmm. Úplně cokoliv. Mm-hmm. Tak jak naschval, jako kdybychom v sobě měli nějakého sabotéra? Jo. No podle mě třeba tohle konkrétně, to zrychlování, jo, u mě. To je ten program prostě. Musíš být produktivní, výkonná, no, produktivní prostě. Nestrácet čas, pořád užitečná. To nejde jen tak sedět, prostě a koukat se na pohádku, třeba když jsem byla dítě. Ne, musíš u toho mít třeba mixer, prostě ten ruční a šlehat šlehačku, nebo prostě, já nevím, bílky na buchtu, že máma kuchyni vařila. Jako málo kdy byl třeba u mě v dětství ten čas, že jsem mohla fakt jako prostě rozvalit na tom gauče, koukat se na pohádku. Vždycky jsme něco jako museli u toho dělat. No a já třeba to mám i teďka, já jdu do lesa a z toho lesa musím vždycky něco přinést, prostě jako bejt užitečná, takže borůvky, maliny, šišky, suchý větve, nějaký zajímavý pařízek, prostě jako blbost, prostě abych měla pocit. Tak nestrácela jsem čas, jsem užitečná, něco jsem přinesla domů, to je program. Takže něco to jsme se naučili. Prostě. No. A já jsem teďka četla nějakou studii o tom, jak žili lidi dřív. A jak takhle asi žijou ještě třeba indiánský kmeny. Jo, že jim stačilo na obstarání, obživy, sběr a lov 4 až 6 hodin denně. A zbytek se válí zřejmě v houpacích sítích a povídají si, já nevím, o životě. 4 až 6 hodin denně. Aby se uživili. A kolik my musíme, toho času musíme chodit do práce. Mně třeba přišlo tak hrozně jako nesmysluplný, když jsem začala pracovat tady v Rakousku. Sice jsem měla jako období asi poprvně v životě, kdy jsem jako měla pocit, že mám hojnost. Že jsem si mohla dovolit nakoupit si spoustu knížek, které jsem chtěla. Nějaký hadříčky, prostě dobrý jídlo, prostě takový ty laskominky, který si běžně jako nekupuješ, jo. Jsem fakt měla pocit hojnosti, ale taky jsem často prostě jela domů z práce a celou cestu jsem probrečela v autě, protože ten stres, ta nálož, prostě ta potřeba, jako být tam dokonalá, nesmím udělat chybu, teď ještě úplně neznalost toho jazyka a teď prostě v kolektivu mezi mladými holkami, kteří byli strašně draví, prostě se tam jako udržet, no, tak to bylo fakt náročné. No a pak jsem přijela domů a byla jsem úplně vyřízená z toho stresu, a který jsem si teda dělala já, protože jsem se tam taky jako nedokázala říct, teď si prostě potřebuji sednout a odpočinout si a prostě dát si jídlo. A ne tady pořád pobíhat, jako ty ostatní a kmitat, jenom aby šéfová viděla, že jsem jako výkonná. Teď mě utekla nic, co jsem to říkala? Jo, že jsem přijela domů, a musela jsem třeba 2 hodiny spát, protože jsem prostě nebyla schopná nic dělat. A pak jsem si začala říkat, ne, to je nesmysl prostě. Tak. A já jsem třeba neměla sílu na to tady dělat nějaký těžký práce, protože jsem se tam tak vyšťavila, že jsem si tady prostě musela potom vzít nějakého pomocníka, aby mě tady tahal kameny, nebo prostě dělal něco se dřevem. Jo.
A říkám, ne, tak prostě tohle je takový nesmysl, že já tady teda vydělám ty peníze, které potom musím dát někomu jinému, aby tady dával úplně cizí energii, prostě, jo, to třeba vůbec nezajímalo, co tady dělá a proč to dělá. Do mý zahrady, jako do mý půdy, aby vkládal prostě něco, co já tady nechci mít. Takže jsem se na to vykašlala a zkusila jsem se uživit takhle sama, protože já si chci svoji vlastní energii dávat do svý vlastní potravy třeba, jo, nebo do svý rekonstrukce stodoly, já si chci stavit prostě tady ty domečky vlastníma silama. Mít tam tu svoji lásky plnou energii a ne nějakou, nějakého pomocníka, který prostě má v hlavě, ježišmarja, no tak ještě 4 hodiny stojí odkroutím a pak prostě půjdu na to pivo. Hmm. Takže jsem tam skončila, začala jsem dělat tohle jenom tady. Ještě nám řekni, jak ti napadlo pořídit si maringotku. Tady tu nebo? No, tady ta byla první. Tady ta byla první, tak jo. A potom, jak jsi dostala k těm dalším maringotkám a obydličkám, které tady máš a poskytuješ lidem? No tak tady tu jsme se pořizovali ještě s bývalým manželem, že sem půjdeme jakoby odpočívat na důchod, jo. To byl takový plán, že tady třeba si uděláme nějaký malý zahradnictví potom, až skončíme s tou firmou a tak se tady budeme nějak jako bavit. Takže to byl plán do budoucna. No naštěstí jsme ji trošku zateplili, takže se v ní nechalo přežít potom. No a ta druhá maringotka, pak přišla kamarádka, která tady bydlí nedaleko ve městě a říkala, já chci nějaký místo, kam můžu utéct na víkend. A kde si třeba můžu prostě zasázet pár brambor. A tak já jsem jí nabídla tady to místo, dej si to ke mně a tady si můžeš prostě vzít kousek políčka, něco pěstovat. To se úplně nepovedlo, protože se zjistilo, že se tady její dcera bojí, že tady nechce spát a že to políčko vlastně jako nemají čas na toho tady obdělávat, takže první rok zarostlo bodlákem, pak jsem sdělil jí manžel to plejt, no úplně to neklaplo. Takže pak jsem jí nabídla nějak, jestli nechtějí mě prodat. Takže tím jsem jí získala. A no a pak to nějak vznikalo samo. Já jsem tady začínala pronajímat tuhle žlutou maringotku. Já se nemůžu podívat. No. Já jsem si vzít klíč. Jo, začala jsem pronajímat tuhle maringotku a v té stodole nebylo vůbec žádný zázemí. Tam nebyla ta přední stěna, tam byla jenom štěrk na podlaze. Starý psací stůl, na tom byl plynový vařič a na druhé straně umyvadlo s vodou. Jo, tady jsou divoký husy, teď úplně čerstvě. Mm-hmm. To je krása. Můžu se podívat s nám, divoké husy. No a do toho jezdili lidi. To já jsem byla úplně šokovaná, že do toho chce někdo přijet. Počkej, Áňo, tady tam nechá. To je krásný, ty husy, to mě vrací úplně do takového nějakého starodávního pocitu, takového domova. No, časem se tady začaly budovat takové věci jako druhá kadibudka, letní sprcha, s tím mě hodně pomáhal brácha. Recyklovali se tady různý věci, jako tohle byly nějaký takový ty žlaby, nebo jak se tomu říká, do čeho se dává kravám se, no. Tady už jsme té maringotky. Jsme už u té maringotky, která se jmenuje La Bohème. Částečně kvůli tomu, že je bohémsky malovaná. Já nemám samozřejmě po zimě ještě nějak povlečeno. Ale může jít. Otevřu ještě ty zadní dveře, aby bylo víc světla.
sem Katě teďka přijedou ty hosti? Jsi říkala, že má dneska někdo přijet? Zítra má přijet. Zítra. To nějaký jogír a ten bude bydlet tam, co bydlíte vy, v Kaštanových Chalupce. Ty jste nevěkl? Já mám vždycky za ty lidi takové jako pocit, že je to nekomfortní, že je zima, že by sem neměli jezdit, tak třeba teďka na jaře prostě jsem všem napsala, ne, tady to ještě není hotový, prostě já to nemám připravený, přestavuje se ten ateliér, dávají stav kamna, prostě je zima, v noci byly dneska 2 stupně, nebo možná byl mráz vlastně, když jsem měla led na tom, na míse. No a teďka hodně lidí nebo za toho covidu prostě se nějak strašně jako věnuje otužování, takže mě odpovídají, to je v pohodě, já jsem chtěl spát venku. Tam se to taky děje, že nechávou přes předy nějaká návštěva a chtějí třeba spát na terase. Aha. V zimě. Jo. Že chtějí třeba otestovat spacák. Je to takové, jo. Takže... Jo, já se musím naučit jim to dovolovat, ano. Protože já mám prostě jakou tendenci. Ne, nastydnou prostě, nebude jim tady dobře. Programy. A tak máš asi dobré odezvy, ne? Nebo lidé jezdí semka? Já mám výborný odezvy. Hmm. Já jsem měla jenom jednou takový jako nepříjemný zážitek. To přijel nějaký pán, to ještě nebyla válka na Ukrajině, ale byli to Ukrajinci. A přijeli v noci, v půlnoci a přijel s paní. Ten pán vybral tohle místo, protože někam cestovali dál a potřebovali někde přespat prostě. Jako mezi zastávka. A paní s ním nebyla spokojená. Paní to asi nebyla o tu žilky. Nebyla o tu žilky, ale to bylo v létě. To bylo v létě. Ale paní nebyla spokojená s výběrem místa. Prostě pak to tady byla ještě vlastně jenom jedna kadíbůdka, tam ta moje za maringotkou. A já jsem tady nějak ráno snídala a ona šla kolem a hrozně se u mě začala se rozčilovat. A kam ty chodíš na záchod? A jsem říkala, no do té kadíbůdky. To není možný, že tady nemáš nic lepšího. Strašně pohoršená. Takže ty mě dali, to byli jediný lidi, kteří mě dali špatný hodnocení, jo. Jinak mám knihu hostů popsanou samýma superlativama, když se dostávám do depresí, tak stačí otevřít si knihu a zjistím, že to je dobrý, že hodně lidí asi potřebuje nějak vrátit se ke kořenům prostě zpátky, jak bejt, chodit prostě bos v trávě, a i když jsou tady teda záplavy slimáků. A nějak zpomalit a jo, taky zjistit prostě, že kadibutka je kadibutka, prostě no, je to přirozený. Alčo, ty pak máš takový koníček, nebo takovou lásku, a to je právě tady ta příroda. Našla jsi ji až tady na tom místě, nebo jsi to měla vždycky? Že my víme, že tady jako pěstuješ docela ve velkém, zabýváš se permakulturou. A i mě jako na to, že ani Marek, ani já úplně nepijeme a nemusíme čaj, tak včera jsme tam vyrobila nějaký hrozně dobrý čaj. Takže jde vidět, jako, jde vidět, že v tom umíš chodit. Tak jestli nám řekneš tady ten příběh a možná jestli se nám i s námi podělíš o něco, co třeba teďka roste, co bychom mohli otrhat divokýho a tak. Mm-hmm. Tak posunám se i taková bylina. No tak ty byliny mě baví, prostě mě baví kytky a byliny, prostě co kvete, co voní, co dobře chutná. To mě baví a já nevím, já prostě jako od malička si vzpomínám, že jsem pořád listovala v nějakých herbářích a že mě to hrozně zajímalo, strašně jsem se chtěla naučit prostě u každý byliny všechny ty léčivý účinky a ono se to nějak, jako já to nedokážu pobrat, jako do teďka, jo. Takže jsem se dostala k takovému nějakému, takový nějaký směsi, jako ježiš, zas ty husy, oni tady budou hnízdit, to je krásný. Počkat, kde jsem to skočila. Jo, takový, jako jak poznávat ty rostliny, jaký kvality mají, jo. Tak já prostě nejsem schopná udržet vo všech rostlinách prostě, jaký mají účinné látky, na co všechno jsou. Znám pár základních, já nevím, třeba 20 základních rostlin, které používám, ale nejsem encyklopedie, jo, i když bych to strašně ráda jako všechno věděla. Takže já to prostě dělám intuitivně. Mně se ta rostlina musí líbit, abych ji chtěla pít. Musí mě vonět. Ale mě třeba chutnají i hořký byliny, hodně hořký byliny, jo. Ono se to mění, že jo, co to tělo potřebuje, tak si řekne. A
častokrát, já bych řekla, že v 90% případů ji najdu tady prostě, na té louce, nebo tady prostě v blízkém okolí. Nemusím si ji objednávat z druhého konce světa, že všechno máme tady prostě. Třeba teďka na jaře, třeba já jsem nastydla a prostě tolik rostlin tady je, který odhlenujou, který prostě pomáhají s tím nachlazením. Stačí se to tady projít. Teď teda oni budou asi někde tady kolem toho kruhu, třeba rozrazil, ten tady zrovna nevidím. Jitrok, tady jsem byla na části, která je hodně mokrá. Jitrocel třeba by na to byl dobrý, ale třeba tady je smetanka lékařská, pampeliška tady zrovna pokryte. No tak to je prostě úžasná hořčina, která tím, jak je hořká, tak podporuje tvorbu žluči, prostě pomáhá s trávením, takže ten hlavní okruh je játra, žaludek. A je jedlá úplně celá, že z květů se nechá udělat pampeliškový sirup, výborný list na salát, kořen, buď se z toho dělá káva, že se upraží a namele, udělá se z toho káva, anebo je úplně výborný, smažený, je to sice velká práce, očistit ty jemný kořínky a pak ho normálně hodit na pánvičku na olej a orestovat a to má chodit jak hranolky. On obsahuje inulín, je takový lehce nasládlej a to je moc dobrý. Ono to dá všechno samozřejmě mnohem víc práce, než když si dojdu koupit brambory do obchodu, jo? Když prostě se budu živit kořenama. Ale nechá si jíst kořen pampeličky, kořen lopuchu, spousta kořen pro skurníku třeba, spousta jiných kořenů. To mě až teprve teďka nedávno docvaklo, proč se říká těm, proč jsou bylináři kořenáři, že jo? Že ještě někdy na přelomu 18. a 19. století kolem Spiše, jsem teďka někde četla na Slovensku, byli kořenáři a bylo to povolání. Bylo to úplně regulární povolání a sbírali kořeny, chodili v přírodě, sbírali kořeny, dávali je do hospod a do lékáren a živili se tím. Než se rozšířily úplně brambory, tak prostě lidi jedli hodně těch kořenů. No oni ty divoký, nebo třeba tady máme kopřivu, no to je úplně božská rostlina, jo. Jednak je barvířská, je tkalcovská a prostě a je jedlá. Jo, dřív se hodně dělali takový ty jakoby špenát, co tomu říká, že si prostě nazbíráš kopřivu, tady si nazbíráš bršlici, tady úplně ty jemný lístky, které nejsou ještě úplně rozvinutý, jsou nejchutnější. Úplně tohleto, tak to je úplně nejlepší. Tyhle hodně rozvinutý, to už nemá tak valnou chuť. No a podusí se to, oni se z toho dělali takový kaše prostě zelený, že jo, tak tím se taky naši předkové živili. A nebo se nechá kopřiva nasušit i tady ta bršlice, a nebo třeba popenec a udělat si z toho prášek a pak si ho přidávat v zimě, já nevím, do placek, i do špenátů nebo do smutí. Tak to má tak široký využití a máme to doma, to jsou vlastně naše super potraviny tady to. Ono to má tolik různých látek, jako některý kulturní pěstovan zelenin mají určitě víc, jsou vyšlechtěný víc vitaminů třeba nebo víc minerálů, ale zase tyhle divoký mají tu cenou vlastnost, že oni prostě nám tady rostou jaro, léto, podzim, zima furt. Většina kulturních nám přes zimu neroste, takže oni projdou všechny ty 4 roční období a mají kvality všech 4 ročních období. Musí se sami prostě tady v té přírodě ubránit, nikdo jim nepomáhá žádnou chemii, to já samozřejmě nepoužívám, nebo žádnýma zákvasama, nebo ničím nevím, nepomáháme, oni se musí prostě sami ubránit, takže oni mají silnou obrany schopnost a to můžou dát i nám. A ty nutriční látky jsou tam takových vazbách, formách prostě, který, jak bych to řekla, který jsou pro nás pro tělo líp využitelný, tím, jak jsou dohromady, prostě my tam zkoumáme ty základní, že jo, jestli má dost vápníku, zinku, křemíku, nevím co, různý ty základní vitamíny, ale je tam ještě spousta dalších prvků, kterým dělají tu chuť, ty senzorické vlastnosti, že jo, tu chuť, tu barvu, ty flavonoidy, prostě to jsou takový mikročástičky, mikroelementy prostě a všechno dohromady to dělá komplex, o kterým my pravděpodobně nemáme vůbec jako ponětí, jak široko spektrý působení ty byliny mají. A ono stačí, když já mám jako čím dál tím větší pocit, že stačí zaměřit se tady na to a už tím je člověk živ, jako když to sbírám a
vím, proč to sbírám, uvědomuju si tu hodnotu. Vlastně ono je úplně jako jednoduše, by šlo říct, prostě dělám všechno vědomě, že jo. Tak to tu hodnotu prostě pro mě má. Co to znamená vědomě? To stýka hodně použít. No právě. Já když třeba tu kopřivu sbírám, tak já nemám myšlenky, já nevím, na to, jestli mě tamhle prostě pan řemeslník správně nahazuje zeď, jo. Ale jsem prostě tady u toho. Já si zvyk na to teďka. No, dobře jsem slyšela, jak tam něco roztírá. Jsem tady u toho a prostě, a říkám si přitom, ježiš, ta je krásná, ta kopřiva prostě. Ta je prostě krásná, jak je chlupatá, a jak si musím dát pozor, abych se jí nedotkla takhle, ale takhle, aby mě nespálila, že jo. Jakou má barvu prostě, jak je křehká prostě, jo, kolik má křemíku. No tak s tímhle to všechno jako mám v hlavě, když to trhám. A já mám pocit, že tu lásku, kterou jí dávám, jo, nebo tu radost, prostě, že ona mě potom stonásobně vrátí. No a takhle třeba já miluju trnky, jo. Tady mám dvě trnky, které nechci vůbec jako nějak omezovat, káce ty tady fakt chci hrozně mít, tady jich moc v přírodě není. No a vy jste včera pili ten trnkový čaj a to je pro mě úplně jako boží, když rozkvete trnka. Ona je teda, vždycky se ochladí, když kvete trnka, vždycky je taková zima. A je hrozně málo času na to ji natrhat, že nejdřív jsou kvítky a pak vyraší listy a pak už to nejde trhat. Musí se opravdu během těchto pár dní vychytat to slunce a natrhat ji. No ale já ji taky trhám s tím, že víš, to je boží, jak to voní, prostě jak je to krásný a už se na to těším, na ten čaj a to, co ty dáš, tak to se ti vrátí stonásobně, podle mě. Mm-hmm. No nebo třeba tady je jedna kulturní rostlina, to je zavinutá, nějakou se potrhnu, monarda. To je nádherná vysoká bylina, můžete si přivonět. Musíš ti trošku jako... Já ji cítím. Jo, cítíš? Mm-hmm. Krásná citronová vůně. Za kameru. A mrkývá vůně. No, krásná citronová vůně a to je prostě nádherný, to, když to kvete, když to roste. To jsou všechno takový zázraky prostě tady to. No pro mě to znamená tohle to je vědomě, jako prostě žít ten život v úžasu nad vším, nad těma zázrakama, když je to zázrak, že to vyrostlo po zimě, že to nezmrzlo. To je prostě všechno, je to pro mě jako velká radost. Jo, tady teďka poleze proskurník, jo. To jsou tady ty malinkatý háďátka. Tady to. Mezi kopřivama. A to je taky nádherná bylina, ona je tak plstnatá, taková úplně chlupatá. Taky průdušková to je. Jo, nebo tady pod keřem, pod Kdouloni máme popenec, to je taky hodně známá bylina jarní. Ta se dává do takových těch jarních nádivek, co se dělají na Velikonoce. Jo, tady jsou i kvítky. Popenec břečťanolistý. Ona má hodně specifickou vůni a chuť. A to je taky hodně, hodně dobrý jako pro mě na těch divokých bylinách, protože ty chutě, které nám ty byliny můžou dát, to nám zelenina nenabídne. Že tohle je tak zvláštně kořeněný, jestli máš chuť to ochutnat. Hodně silný, tak zvláštně voňavý. Lístek? No, lístek. Nebo tu může si kousnout. To žádná zelenina nemá. A když se to pak nakombinuje, když si prostě uděláš salát z divokých bylin, prostě naškubeš si do toho tohle, přidáš si do toho trošku pampelišky, nějaký lístky z lipový, třeba lipový listy je výborný, prostě mladý, to je taky jemný a krásný. Prostě co to ještě prostě tady jako co se najde. Já do toho dávám i třeba lískový listí, prostě co zrovna jako je. Medvědí česnek. No tak nějaký kvítky, že jo, tak ten salát je nádherný. Stačí prostě trošku olivového oleje, sůl, pepř nebo trošku hořčice, nebo si prostě udělat nějakou zálivku. To je prostě živý. Teď si to natrhám a během půl hodiny to sním. To jsou pro mě zázraky tady to. A to je to cenný, co my nemáme. Nějaký senzibilové, myslím, že to dělal Břetislav Kafka v těch svých výzkumech. Zkoumali se, jak dlouho vyprchají ty, myslím, že tomu říkali prostě ten éter,
ty látky, ta živost z těch rostlin a zjistili, že prostě za několik hodin, že to, co my kupujeme v supermarketu, i když to je bio, tak sice to je bio, to je fajn, že to je bez chemie, ale není to tak živý, jako když to může člověk trhnout na zahradě. A ono stačí, podle mě toho stačí fakt hodně málo, tak si prostě koupím salát a přidám si do toho pár nějakých živých lístků ze zahrady. A to už stačí, aby tam byla ta živost. Co říkáš mimochodem na ty cvrčky a na ten hmyz? Těch mouce a takové. Nechytáš tady třeba taky, nemáš na ty pasti, na cvrčky, na kobylky? Ne, ale žije mi tady cvrček polní a to je fakt jako velký masitej cvrček. Viděli jste to? No to je fakt jako masitej cvrček. Nechytám a nejím. Ne, já mám teďka zážitek takový vtipnej, když jsme byli v IKEA. A chtěli ve Švýcarsku teda, jo, jsem byla v IKEA. A teď jsem si tam chtěla dát nějaký jídlo, byly tam nějaký proteinový koule, jo, tam bylo napsáno jako masový. A teď jsme byli v té frontě, teď už se jako blížila ta řada a teď prostě Petr byl přede mnou a teďka já si dám teda asi taky teďka, co si dám, jako nic tady bez masího jako nebylo, tak si dám asi taky ty proteinový koule. A teď, pane bože, co, když jsou tam ty cvrčci, když se to jmenuje proteinový koule. Prosím tě, zeptej se ho, jestli tam nejsou cvrčci. A teďka za náma ta řada zoblíž a teď už prostě ten táci jel prostě k tomu, nějaký Arab to tam vydával, že jo. Evidentně to nebyl Švýcar a teď já prostě už Petra tahala za ty rukávy, zeptej se ho, jestli tam nejsou ty cvrčci, jo. A on teda se zeptal německy, že jo, jestli tam nejsou cvrčci. A ten Arab úplně, cože? A ten jeho kolega, co stál vedle, no on se tě ptá, jestli tam nejsou, co to je cvrček? Vůbec nevěděl. A ten druhý, ten kolega teda odpověděl, ne, v tom není žádný hmyz, to je jenom hovězí maso. Takže já jsem si to jako s klidem dala. Ne? A pak jsem se na ně otočila a oni tam diskutovali o tom, co to je, jako proč by tam byl hmyz. Ten Arab potom neměl ani ponětí, že by se mohli přidávat nějaký cvrččí proteiny do masa. Ne, to je podle mě jako cesta k degeneraci tady to. A to je prostě úplně nesmysl, že si má člověk trochu jako zdravý rozum v hlavě, proč by nás měli krmit cvrčkama pro boha. Není to ekologické? Je to ekologické, je prostě blbost. Že ty cvrčci jsou, jako stojí to míň, víš, jako a zároveň jsou tam i míň ty s pohledem vlastně na uhlíkový emise a různý takové nesmysly a klimatický Green Deal a takové věci, takže to je jako takový jako lepší prej než chov. Tak celý Green Deal je blbost, jo. No ten cvrček, podle mě tohle vůbec jako nemáme jíst, když všechny ty kobylky cvrčkové mají nějaký takový ty chytinový skořápky, to my nedokážeme strávit. Mají spoustu parazitů, na který naše tělo vůbec není přizpůsobené, je zvyklý se jich zbavit. To bych teda fakt nechtěla. Ne, to nebudu jíst maso radši, než abych si vzala bílkovinu z cvrčku. To radši budu jíst pampelišky a kořen lopuchu. Ty jsi několikrát zmínila během tady naší návštěvy, se ti takhle natočím, tak ty jsi několikrát říkala, nebo zmiňovala, že všechno jako daný. Jak jsi na to vůbec jako přišla, nebo proč, jak jsi na to přišla, jak to můžeš jako tvrdit, že všechno vlastně daný, protože nechápeš, ne, protože jo. My teďka tady jsme v období, nebo teďka je takový období, zletní období, kdy se říká, že ty jsi ten tvůrce, ty si všechno vlastně vytváříš sám a buďte jakoby tou bohyní, nebo to možná jako blbě, ale buďte prostě ty tvůrci, no, prostě jako, že všechno si to vytváříte sami, všechno je to vaše a ty říkáš, že je vlastně všechno dané, tak... Jo, já jsem na to přišla svojí vlastní zkušeností. Teď já vím, že to říká spousta lidí, prostě... Je to velmi trendy, vědomý život a uvědomí... Ano, všechno vědomí, všechno, vědomý pohyb, no, jasně, všechno vědomí. Všechno prostě se to teďka jako brutálně rozjelo, což samozřejmě jako nic proti tomu, jo? To je jako zase musíme říct OK, jako v pohodě. Jo, určitě jo. A na druhou stranu vlastně ty zase říkáš, že je všechno jako dané a tak se na to přišla. No, já jsem už v tom prvním rozhovoru asi, mám pocit, zmiňovala ten zážitek, velmi krátce, jak jsem měla. Ano. Já jsem měla prostě takovej velmi silný zážitek, když jsem teda věděla,
To jsem možná ještě ani nevěděla, že jsem nemocná, ale stalo se mi to, že prostě při práci se, já nevím, jestli to mám zmiňovat znova, se na to každý může podívat. To se každý na to může podívat, ale stalo se ti prostě to, že... Stalo se mi to, že jsem to prožila, že jsem viděla sebe i mýho manžela, tehdejšího, jak jsme jakoby nějaký nehmotný entity a jak si to všechno domlouváme. A jak jsme se pak zhmotňovali, prostě ten, a to byl tak silný zážitek a tolik, to byl tak prostě obrovský jako aha moment. A potom, jak to ještě dobíhalo, když jsem si to všechno jako převáděla, když je teda všechno domluvený do toho běžného života, do těch situací, jo, to byl velký proces, to jako to nebylo takhle, jakože aha, už to vím, všechno je daný a je mi to úplně jasný. Ono potom, když proběhne tenhle aha moment, tak tě to pak začne jako docvakávat v těch různých situacích, v těch různých oblastech života, že jo? No tak takhle já jsem na to přišla. Já jsem na to nepřišla, prostě mně se to jako stalo. Já jsem až potom slyšela lidi, kteří to taky říkají. A to mě utvrdilo v tom, že to je, že to není blbost nějaká, že to není nějaký výplod mysli. Nebo nějaká pastička. Nebo nějaká pastička. No a mě se strašně zjednodušil život, začalo mi to všechno dávat jako velký smysl tady tím. A jak si teda tam do toho napasuješ to, že se říká, že jsme tvůrci, když je všechno daný? Taková filozofická otázka. Jo, já to porozumím, akorát jaký jako uchopit, abych to jednoduše vysvětlila. Jak já to vnímám, jo? To je prostě moje vnímání, jo? Já netvrdím, že se prostě za pár let nebo nějakým jiným životě pravděpodobně neposunu někam jinam a nebudu říkat něco jiného, jo? Ale teď prostě moje pravda je takováhle, že to, že jsme tvůrci, se váže na ty úrovně, kde se jako nacházíme. Že pokud jsme v těle a prožíváme ten život jenom v těle a myslíme si, já jsem jenom tohle tělo, no tak tam probíhá takový ty afirmace a dávejte si ty záměry a jakmile si dáte ten záměr, tak pak ho musíte opustit a nechat ten vesmír, ať to jako tak to přičaruje. A to může trvat různě dlouho. Dejte si tam i čas, že jo, se říká, já nevím, Ho'oponopono, myslím, že to zrovna takhle má. Aby to přišlo rychle, všechno si to jako, nebo si udělejte prostě tu mapu, dejte si to na nástěnku a koukejte si na to, že chcete mít to nový auto, prostě denodenně, abyste si to jako, no to je pěkná blbost podle mě, jo. Možná, že nějaký zázrak, jako že se to někomu stane, jo, ale to jsem taky zkoušela samozřejmě, jako kdysi, to se vůbec jako nepovedlo. To je prostě všechno jako jenom z mysli a my nemůžeme tvořit z mysli. My, když chceme být tvůrci, to si myslím, jako my nejsme ještě, protože jsme pořád v tom těle, tady na zemi musíme žít v těle. My můžeme být tvůrci jenom, když tvoříme z čistého vědomí. To znamená, že musíme být tím Bohem. Jenom Bůh je tvůrce. Takže dokud se nedostaneme, nebo aspoň nepřiblížíme tomu Bohu, k tomu božskému vědomí, tak se to nemůže, tak se to povede jako nějakou strašně násilnou cestou. Ale pak si myslím, že já prostě tu realitu, nebo toho Boha prostě jako někam jako, Boha nedotlačím, ale tu realitu svůj někam dotlačím, ale ona zase udělá nátlak prostě za nějaký čas proti mně, že to nikdy není trvalý. Třeba mně se teďka děje to, že já jsem úplně pustila všechny nátlak, jako, že chci něčeho dosáhnout, jo. To já už prostě, jako já nechci ničeho dosáhnout. Já vím, že všechno jsem si to naplánovala a že to přijde v pravý čas a že já prostě, když si ten svůj život představím jako, že jsem si udělala ten scénář té divadelní hry, prostě tady jsou nějaké jednání, prostě nějaké dějství a v těch dějstvích ještě spousta dalších dějství a já mám, můj úkol tady v tom životě je jenom ty dějství procházet, jenom to odehrát prostě a nechytat se na to, jestli je to těžký dějství nebo lehký. Prostě říct si, no dobře, tak teď to zrovna nepříjemná tady tuhle věc, kterou musím vyřešit, ale jo, tak ji prostě vyřeším. Prostě jak ji vyřeším a nedávám si tam chci, nechci. Prostě to jako udělám. Prostě jako, jenom to udělám jakoby z toho těla jakoby a z té hlavy. Protože jak jinak se tady dá žít, jo, než tím tělem a tou hlavou v té hmotě prostě. Já nevím, jestli to vysvětlu pochopitelně, že se do toho se zamotávám. Ale prostě zjednodušeně řečeno, tvůrce můžu být jenom jako Bůh, když tvořím z té podstaty.
A když tvořím z té lásky, protože jakmile, a když se rozhoduju třeba z té lásky, jakmile se nerozhoduju z lásky, z toho Boha, když se rozhoduju ze strachu nebo z nějaké vypočítavosti, tak to není to ono. Zkrátka, tam je ta láska, že? Vlastně láska takový je ta cesta, vlastně, po který... No vlastně, když to tak jako shrnu, tak je to vlastně všechno jako napsané, že jo? Vlastně i to, když ten člověk jde z hlavy, nebo prostě v té hmotě, mm-hmm. a i když jde z té lásky, tak tam je všechno... Nebo tak to vnímám já, jako já to zase přirovnávám k té gramofonové desce, o které jsem často pomluvil, že máme gramofonovou desku a to je vlastně všechno napsané, ale... Ty to říkáš vlastně o tom, že i nějaká divadelní hra, která je jako daná, mm-hmm. že to vlastně odehraješ vlastně s nějakým nadhledem. Jo, přesně tak. Odehraje se to snadno, když právě seš to v nadhledu a když si myslíš, že seš to tělo, tak jsou ty zkoušky strašně těžký. To je prostě brutální, to je prostě utrpení za utrpením. Ale když potom víš, že to je ta hra, že to nemusíš brát tak vážně, já už vlastně vůbec nic neberu vážně, já už prostě nic neposuzuju teďka. Pro mě je všechno dobrý, všichni jsou krásní. Já třeba teď konkrétní příklad, jo. Já tady prostě potřebuji přestavovat tu stodolu, jo. Mám tady prostě nějaký plán, že tam chci časem bydlet, že ta maringotka už se rozpadá. A teď je tady prostě velký problém sehnat řemeslníky, jo. A ty řemeslníci se vymlouvají různě, tohle pro ně není zřejmě moc zajímavý, ale... Prostě, tak já jich mám pár vytipovaných, kteří už tady u mě třeba byli, tak jim zavolám a oni mi řeknou, no prostě já teďka nemám čas, prostě bude to až za měsíc a dřív prostě. Ne, tak dřív jsem je přemlouvala hrozně a tlačila jsem k tomu, aby přišli dřív a proč nemůžou a jo, a teď už to nedělám. Prostě já vím, že prostě on přijde, řekl mě za měsíc, že to tak je správně a ono se často stane, že během té doby se ještě něco semele a ta jeho práce se usnadní, třeba mě, já nevím, získám levně ten materiál, který on bude potřebovat, nebo přijde jiný řemeslník, který, nebo soused, který mě mezi tím natře ty prkna, který by musel ten řemeslník dělat a udělat tu mezi práci mezi tím, že se to samo, úplně samo, já vůbec nemusím nic dělat, to samo poskládá, když to nechám bejt, aby se to odehrávalo prostě. A tím se mě strašně věcí zjednodušuje. No, necháš to prostě plynout. Jo, ono to opravdu plyne. Když jsi použila slovo vesmír, co pro tebe vůbec znamená, jako když... Ne! Já se ptám, jako ne, to mě napadlo, to tam chodí samo, já za to nemůžu, tak dneska se to taky říká, jako, že vlastně jako z vesmíru a tak, že to nechávám na tom vesmíru a tak mě to zajímá, jako... jako... No tak dobře, Marku, když... já jsem se o to vůbec nechtěla bavit, protože to je chuze po tenkém ledě. Ale já to teda řeknu, jo. Já řeknu ten aha moment, který jsem včera měla, který mě rozbrečel. Já ještě nevím, co to je vesmír. Já teďka jenom vím, že včera se mě zhroutilo prostě nějaký... včera se mě zhroutil nějaký konstrukt, jaká moje představa o vesmíru. A sice v momentě, kdy jsme probírali Torus a mně došlo, že ta čočka, kterou je to tady, která nás chrání, kterou je to tady obalený, že to musí být voda, aby to mělo ty kvality té čočky a aby to fungovalo správně tady s tím teplem a s těma efektama. A mě, jo, když právě se přišlo na to nějak včera, že to je voda, že tady nad náma, tady to je voda. Tak my jsme vlastně ve vodě taky, že máme velkou vlhkost vzduchu a tak. Tak. No, tak já prostě já vůbec jako nevím, co to se mnou udělalo, ale tak byste to viděli, že jo. Něco se, jako něco velkého se ve mně odehrálo, já to ještě nemám nějak zpracovaný. Ale vrátilo mě to, jako přišel moment, kdy... Jako kdyby ti jako něco řeklo, Ježíš, teď tohle znáš, teď víš, že to tak je. Teď to prostě jako někde hrozně hluboko v sobě jako víš tu pravdu. To jsou ty aha momenty, že jo. No a něco se v tobě, něco tam jako takhle přecvaká, něco se v tobě přeskládá. Tak to se mě včera stalo tady s tím uvědoměním. V souvislosti s tou vodou.
Ještě nevím, co to jako pro mě znamená, ale vím, že to je něco jako fakt velkýho, fakt velkýho. I teď mi to úplně, už mám se docela krajičko, mě to dohání k pláči, jak je to velký. Ta voda prostě. Jo. To mi připomíná pocit, který jsem zažil v Amazonii, kdy jsem byl. Tak jsem pak když jsem byl tam prostě v jednom kmeni nebo v indiánské komunitě, tak právě mě to tam docvaklo a vlastně uvědomil jsem si skrz určitý nějaký zážitky, které samozřejmě můžou lidi různě zpochybňovat, že třeba ayahuasca a tohleto a tohle táme to a to a že to je všechno jako to, ale podle mě to je samozřejmě zase o tom člověku a o té individuálnosti, kam ho to vede. A já jsem si tam vlastně uvědomil, jak je to všechno hrozně velký. Byl jsem z toho úplně hotový, že jsme vlastně součástí mnohem úplně jako něčeho jako úžasného. No. Uh-huh. Tak právě proto jsem se tě zeptal vlastně na ten vesmír, protože každý vesmír vlastně vnímá úplně jako jinak. A mám pocit, že to slovo velmi zlidovilo, když se říká, já to nechám na vesmíru, anebo vesmír ke mně promluvá, anebo... jo, tak on to vesmír nějak zařídí. Jo. Víš, že vlastně jako si ne, že mám pocit, sobě jako vnitřní pocit, ale může to být to jenom i to moje individuálnost, jo, že to slovo se vlastně zneužívá nějakým způsobem nebo používá a vlastně vůbec nevíme, co to je. Co to jako je. No tak já jsem se teď dostala do bodu, že pro mě teďka vesmír je vesmír. Mm-hmm. Vesmíru a teď jako mám pocit, že jsem tam. A co bude dál, to se neví. To se uvidí. Já se chci zeptat na něco ještě. Mám tam takovou jako jednu věc a to je, když lidé vlastně teďka úplně odpočká od vesmíru a tady od těch věcech, tak teďka já nebo zjišťuji třeba na sobě, že jo, máme zima. No, tak... No, kvete trnka, no, je zima. tak pojďme tady na procházku, no, tak se tady budeme procházet a to budu takhle tady to. Třeba já jsem teďka u sebe zjistil, že mi vadí, že když jdu třeba do supermarketu a jdem si třeba něco koupit, nějaký základní věci, bez kterých si dokážeme vypěstovat, nebo vůbec celkově, tak že... Zjišťuju, že ty informace, které k nám různě proudí skrz mainstream a lidi, kteří prostě publikují různé články a tak, tak dneska je to docela takový, jako takový, že si člověk musí dát pozor vlastně, co vlastně kupuje v těch supermarketech. Mm-hmm. Jak je na to vlastně, jak ty to vnímáš, nebo, protože já jsem na sobě zjistil, že pomalu, jako už nevím, co je zdravý a co není zdravý a tak, že jsme teďka v takovýhle nějaký jako zvláštní době, kdy vlastně člověk spochybňuje, nebo kdy i přemýšlí nad takovýma banálníma věcma, jako že jestli vůbec, jako jestli si kupovat chleba, který, víš co? Jestli si koupíš chleba, no. Jo, no. Ale když si třeba ten chleba koupíš, ale nevíš, jestli vůbec jako zdravý, jo, nebo nezdravý, no, jestli není úplně zas tak... Co chleba, ale mouku? Jo, mouku, nebo víš, jako najednou zjistíš, že něco geneticky upravovaného a najednou prostě ty máš chuť třeba něco sladkého, tak dobře, tak zrovna ti tam neroste nějaká stevia nebo něco takového, jo, tak si jdeš prostě koupit tyčinku nebo něco, jo. Je to normální, jo, takže a zjistíš prostě, že ty cukry a všechny tyhle věci, že úplně taky to není, jo, že... Dominika mi tady... jo, že všechno je nějaký způsob geneticky modifikovaný. Plný pesticidů, nebo kdo ví co. Já zjišťuju, že to je docela takový jako... jsem v období, kdy se cítím docela jako marně tady v tom. Jo, to, tápu. To jsem se včera taky dostala do téhle situace, když jsem si šla koupit chleba. A já když můžu, tak si kupuju bio výrobky, prostě, když jsou. Jo? Mám tu výhodu, že si můžu tady skočit přes hranici a nakoupit si to v Rakousku. Jo? A včera jsem prostě tady byla v našem normálním obchodě a teďka, jaký chleba si mám koupit? A teď ten bílej, moc pešiva nejím, jo, prostě taky mě tam prostě běželo. Ježíš, to obilí prostě, no, to je prostě jako riziko. Takže jsem si koupila 100% žita, jo, aspoň, jo, takže kompromis takový. No, ono se na to můžeš dívat ze dvou úhlů pohledu, jo, tak pokud máš všechny ty informace, což jako těch je víc a víc, jako může mít každej, když se o to trošku zajímá, no tak potom přijdeš do takového Lidlu, teď jako já včera, teď tam projíždíš ty zeleniny a zjistíš, že si nekoupíš vůbec nic. Protože třeba
biomrkev neměli. A všechno to, z čeho by se člověk jako najet, uvařil se nějaký hlavní jídlo, květák, kořenová zelenina, takový to hutný, že jo, co by mohlo být základem toho jídla, když jíš hodně zeleninu, tak to si jako já už nekoupím, když to není v biokvalitě, jo. Protože když třeba já miluju pak čo, jo, to jsem tam měla v ruce a teďka koukám, Španělsko. To položím zpátky, že mě tam naskočí obraz těch hektarů skleníků, jak tam chodí prostě ty lidi v těch bílejch oblecích, mají brejličky prostě potápěžský a všechno to tam stříkají. Tam chodí v oblecích, mají respirátory, tam to nedejchají a my to tady jíme, jo. Tak to si nekoupím, to jsem odložila zpátky. Takže pak přijdu domů a zjistím, teoreticky já v té tašce nemám nic prostě kromě toho chleba. Ale pak si řeknu, no tak tady toho je spousta, můžu si udělat špenát a můžu si uvařit brambory, prostě moje brambory ještě, jako najím se, jo. Vždycky se tady jako něco pohledám, je to skromnější, ale najdu si. Třeba ten chleba jsem ještě neskusila, ale uvařila jsem si pšenici špaldu, kterou mám v biokvalitě a to se dá jít místo chleba prostě. Já půjdu asi touhle cestou, jo, nebo už jsem jako na ní vykročila před nějakou dobou, takže když vím, že to je španělský, nebo prostě italský, nebo polský, prostě jabka jsou obrovský, tak to prostě už nekupuju takovýhle věci. Když to nemám svý, tak se snažím si to najít tady. Tak to je jeden způsob. Ten život se dost omezí teda, jo. To je jeden způsob. No ty sladidla, jo, no dobře, tak dá se použít med od nějakých včelařů, jo, který jo. Prostě včelaří nějak ekologicky, používají třeba kyselou mravenčí, nebo nekrmí tolik cukrem, jo. Tak je to obtížný. No a nebo ten druhý způsob, říct si, no tak prostě nějaký malý množství tady těch jedů, který jsou ve všem, který i dejcháme, i máme i ve vodě, že to je všude, mě nezabije, protože to jakoby převibruje to vědomí, nebo jak to říct, jsem nad tím, uvědomuji si, že nejsem tohle tělo stejně prostě jako jednou zemře a je to daný a toho prostě, když s ním, já nevím, 5 italských jablek, které jsou naleštěný a postříkaný, tak mě to nezabije prostě, protože to je jenom ta hmota, kterou já se nezabývám, ale já jsem to teďka třeba začala zkoušet. Ještě bych chtěla říct jednu věc. Přece jsou příklady lidí, kteří vypili jed záměrně a nic to s nima neudělalo, protože to převibrovali svým vědomím, protože jejich tělo dokázalo jed zneutralizovat. Protože to vědomí je vždycky jako nad tím tělem, nad tou hmotou. Že? Mm-hmm. Neříkám, že tam jsem, jo, týhle úrovni. Ale zase to, jako kdyby to člověk chtěl fakt brát vážně, tak se z toho zblázní. Já myslím, 3 návštěvy supermarketu a jsi mrtvej, protože zešílíš. Jenom z té myšlenky, ne z jabka. Jenom z té myšlenky, že nemáš co jíst. No, teď, jo, takže já jsem odskočila zase k tomu jedu, ale chtěla jsem říct něco jiného. No prostě ty můžeš jako se na to pozníst. A říct, jo, že nejseš ta hmota. Jo, to chci říct, že jsem takhle začala pracovat i s nemocema, jo. Třeba zánět močového měchýře. Měla jsem na to nějaký homeopatikum, strašně dlouho to trvalo, vůbec to nezabíralo, furt se to vracelo. A já jsem si jednu dobu řekla, ne, já jsem na to prostě vykašlu. Moje tělo je tak moudrý, že když prostě pránici si dokážou vyrobit všechny ty mikroelementy, všechny ty minerální látky a nic nejí a všechny vitamíny a jsou úplně, mají krev úplně jako v pořádku, tak to tělo je tak moudrý prostě, že já ho vlastně omezuji jenom tou myslí. Jo. Tak ono se s tím jako vypořádá, zánětem močového měchýře. No a taky, že jo, prostě se s tím vypořádalo úplně bez léku. Sice to trvalo 3 měsíce, ale vypořádalo se s tím. Teďka jsem nastydlá, jo. No dobře, tak piju nějaký čaje. Byl to asi zánět průdušek. Ale prostě přistupuju k tomu s tímhle, jsem na začátku tady toho testování, ale všímám si, že to jde. Že pravděpodobně nepotřebujeme vůbec žádný léčiva. Já neříkám jako na nějaký zlomeniny, jo, aby se toho zase jako lidi nechytali, ale na takový ty běžný věci, na takový ty běžný choroby. To tak. Jo, třeba když mám migrénu prostě, tak, a je to nesnesitelný, tak já si taky vezmu prášek.
Nikdy jsem to nejedla, jo, ale teď mám ty migrény tak šílený, že třikrát za sebou jsem si teď vzala prášek, jo. Protože si říkám, moje tělo se i s tím práškem dokáže vypořádat. Já prostě tady nebudu prostě týden trpět, protože potřebuji třeba někam jet nebo něco pracovat, potřebuji, aby mi ta hlava trochu fungovala. Prostě nebudu tady trpět, nebudu dělat ze sebe hrdinu. Prostě je to tady, je to taky božský. Prostě ten svět nám to nabízí a vlastně všechno, co tady kolem je, je stvořený tím stvořením, je to božský. Takže já to úplně jako nedělám, prostě nemůžeme být úplně fanatici, podle mě, to bychom tady nedokázali vůbec přežít. Ale když tady prostě ty podpůrné prostředky jsou, tak proč trpět, proč si ho prostě nevzít? Jo, tělo se s tím dokáže vypořádat a takhle k tomu prostě přistupuju. Jsi ještě chytnu ty migrény. No. Přemýšlela si nad tím, čím to může být. Jo, moc krát. Jako celkově poslední dobou k nám jako přichází různí lidé s takovými těmi běžnými nemocemi, jak jsi řekla, právě třeba migréna nebo bolest nebo něco a už je to vlastně jako chronické a přichází, nebo exémy a takovéhle věci. Co s tím? Co s tím? No, tak je úplně jako jasný, že každá nemoc vznikne z nějaký emoce, že jo? A ta emoce vznikne z nějakého já bych řekla skoro jako, no právě z toho neplynutí, jako, že nějakou situaci nechci, že ji odmítám, tak z toho vznikají ty negativní emoce, že jo? A z těch negativních emocí prostě potom vznikají ty blokády v těle. A když se tam něco zablokuje, tak prostě fyziologicky prostě tam dojde k nějakým procesům, špatně tam proudí krev, něco se tam začne usazovat, začne tam nějaký třeba vápenatý usazení, nebo kdo ví co prostě. A pak vznikne nějaká ta nemoc, z nějaký blokády. Že se tě na to ptám záměrně, protože víme s Markem, že mimo jiné tak se zabýváš i tou neúplně tradiční kraniosakrální terapii. Jo, takhle. Jako takové jako trochu odbornice. Vlastně. Jo, aha. No, odbornice. Aby to nevypadalo, že tady házíme jako různá témata, ptáme se tě na to proto, protože víme, že víš. No, nevím, jestli vím. Nevím, jestli vím, ale prostě zabýváš se tady tím, že jo? Dobře, zabývá si tím. No to se, já jsem prostě přesvědčená, jsem si jistá tím, že každá nemoc má prostě původ v té psychice a že pokud nevykopeme ten kořínek tam, v té psychice, takže se té nemoci, že se bude pořád vracet. No a takhle prostě s tím pracoval i jeden kraniosakrální terapeut, Charles Ridley, Američan, který ještě žije, jezdil do Prahy dělat nějaký kurzy, asi tam ještě pořád jezdí. Já jsem se taky několika zúčastnila a on právě tu kraniosakrální terapii chytnul z jiného, pojal prostě trošku jinak, protože zjistil, jak on sám říkal, že se k němu vraceli lidi, kteří třeba měli bolavý koleno, on jim prostě poléčil to koleno tou terapií a oni prostě za měsíc přišli znovu. A pořád se to opakovalo, zrovna tak bolesti za přesně tyhle ty věci. A on jelikož byl navázaný na nějakého, myslím, že indického prostě svámího, tak to s ním probírali prostě, no a dostal se do bodu, kdy si uvědomil, že on těm lidem nemůže pomoct, že každý ten systém tělesnej se sám ví nejlíp, jak se má uzdravit, kdy se má uzdravit a jakým způsobem to má provést. Takže on se dostal prostě do bodu, kdy si řekl, tak já prostě přestanu ty lidi ovlivňovat tím záměrem, protože i ty kraniosakrální terapeuti jsou tam stanovený, že určitý postupy, kterých oni si na tom těle všímají a pracuje se tam s nějakým záměrem vyléčit člověka nebo dostat to tělo do zharmonizovat ho do nějaký harmonie. Jo. Ale jak já můžu vědět, že to tělo prostě má být v harmonii? Prostě třeba potřebuje prostě procházet na tuhle nemocí, právě aby si ten člověk uvědomil, proč mě bolí noha, protože já nevím, prostě asi nemám prostě jít po téhle cestě takhle dál, nebo jsem jako nesouhlasil, já nevím, s nějakou částí svého života, nebo kdo ví, co to může být, jako těžko říct. A co když se ten člověk má dostat až do toho bodu, kdy si řekne, kdy dojde k té příčině, kde to vzniklo, jo?
Takže vždycky ta pomoc není pomoc. Ono to je třeba, ono to může být brždění. Já mu pomůžu a zabrzdím ho právě v tomhle tom jeho procesu vnitřním. No, takže on začal pracovat jenom se svým vlastním vědomím. Jak to jednoduše popsat? Prostě, když ten terapeut je terapeut a klient, tak ten terapeut nepracuje s klientem, ale pracuje jenom sám se sebou. Takže já třeba, když jsem včera poskytovala to ošetření, tak jsem nepracovala s klientkou, i když bych mohla, protože nějaké informace jsem o ní věděla, mohla mi tam moje mysl jako nabízet, proč asi má tohleto, jak to mohlo vzniknout. Tak to je třeba odbourat a pořád se jakoby vracet sám do sebe, bejt ve svým vlastním vědomí a pracovat jenom s tím, co přichází mně v těle. Takže já, když jsem ucítila tlak na prsou, tak to byl pro mě impuls, teď jí mám dát ruku na prsa. A nechat jí tam tak dlouho, dokud ten tlak u mě, ne u ní, nepřestane. Dokud se to nevyčistí. A ono, to tělo začalo nějak reagovat, byly prostě, něco tam začalo jako dít, třeba ten klient začne plakat, něco se tam jako ulevuje a já prostě, mým úkolem je zůstat v klidu a jenom prostě bejt sám sobě, ukotvit se sám sobě, protože já nevím, jestli to popisuju dobře, jo? Možná je to úplná blbost, ale já pro sebe si to vysvětluju tak, že když já jsem u sebe a jsem v klidu a jsem srozuměná ze vším, co probíhá u toho klienta, že to tak je správně, že to je v nejvyšší správnosti, nezasahuji do toho. Takže vytvořím takový nějaký jako pole klidu, zřejmě, nebo harmonie, by se možná dalo říct. A ten druhý systém toho člověka, který je rozladěný, do toho pravděpodobně nějak naskočí, nebo se to nějak jako ty hladinky se tam nějak vyrovnají. Já prostě, já nevím, jestli to takhle funguje, já si to takhle vysvětluju, možná to je úplně naivní. Jo. Ne, to je tím nechci říct, že moje pole by bylo nějak jako vyšší než to její pole. To taky jako není tak. To můžou být jenom nějaký části. No, tak asi takhle. No a ty byliny já beru jako podpůrný prostředek. Jo, proč trpět, když tady mám na to bylinu? Jo, ona mě může, ta bylina, právě pomoct i s tím uvědoměním si, proč to je. Ale tu bylinu právě bych měla pít s tím, s tou láskou. Nejlíp ještě, když si ji teda sám nazbírám. To tam nemusím ani dávat, ale jenom mě k tomu napadá, že vlastně, když ten člověk za tebou jde takhle, tak už jde s tím cílem, že mu to pomůže, že jo? Že se chce léčit. A ty mu tam dáš vlastně jenom tu možnost tady tohle to jako poskytnout, když tam jsi s tím člověkem. Že jsi v klidu, no, a nezasahuješ, víš, jo, jako... Jo, ale ono spousta lidí právě za tebou jde a chce léčit. Za mnou už takový lidi nechodí teda, nebo nechodí za mnou takový lidi. Ale dřív jo, a teď to na tebe hodí. Jako ty seš tady od toho prostě. Ale to za tebou nechodí. Teď za mnou nechodí, ale dřív, když jsem dělala jako klasický masáže nebo shiatsu, Tak za mnou ty lidi chodili a já jsem s tím neuměla pracovat, takže opravdu jsem si myslela, že jim musím pomoct. Já jsem si na sebe nabalila takovou zátěž prostě a teď se to třeba nepovedlo a ty lidi necítili žádnou úlevu. Jo. A teď já jsem se to dávala jako za vinu, je to moje vina, jsem to udělala špatně prostě. No a pak jsem z toho byla úplně vyčerpaná. No a to je ještě taky hodně zajímavé, že prostě ona ta práce, teda ona to není práce, ale... Tenhle způsob jako z nějaký výměny, když k tomu přistupuješ tak, že ty toho člověka nechceš zachraňovat, že mu nemůžeš pomoct, že každý sám sobě si musí pomoct. My jsme tady každý sám za sebe. Tak tě to nevyčerpá. Naopak tam dojde k nějakému obohacení vzájemnému pravděpodobně. A já odcházím a jsem obohacená o to, co zase přinesla ten klient. Jo? A vůbec mě to nevyčerpá. Je to vlastně krásný. A to shiatsu vlastně, je to... Tam ten způsob práce byl taky takový podobný. Ještě nějaké otázky? Ukaž nám nějakou bylinku ještě. Nějakou tvoji oblíbenou. Ukaž nám nějakou oblíbenou. Tak třeba tady prvosenka, Petr Klíč. Prvosenka jarní. Tady už jedna tak jako dokvítá. A ono má úplně nebeskou vůni, jo? Tak tady si můžeš přivonit, Marku. Nevím, jestli bude ještě cítit, ona už dokvítá. No, tak to je třeba taky výborná bylina na nachlazení, na kašel, na
na nemoci průdušek, na ten okruh plic. Prostě. Ono to, co se nám právě tady na jaře v té přírodě ukazuje, tak je hodně o tom, protože ta příroda to jakoby ví, že my budeme teďka při přechodu těch období nachlazený, takže nám to nabízí. Ale počkej, co je třeba hry? To je vlastně takový supermarket. Ano, to je náš supermarket. Ale že nám to nabízí opravdu jako ne účelně, nebo tak, aby jsme si, víš, jako... Ne zbůždarma, ale že to, je, že to je účelný. Já bych vás chtěla dovést ke kokoříku, tomu se dní nezná, a mě tady rostou planě kokoříky. Jo, tak tady třeba jdeme kolem té trnky, no. Ty květy sami o sobě tak nádherně voní. Ta trnka obsahuje amygdalin, takže ono, když se to natrhá, ty větvičky tak jako zdrhnou a nevadí, že tam zůstanou i malinkatý kousky těch větví. A když se to usuší, tak se ten amygdalin rozvoní a on voní po mandlích, ten čaj. Je lehce nahořklej, jo, výborně pracuje s ledvinama, prostě ona vylučuje z těla sodík, takže ulevuje ledvinám. A ten čaj je chutný, prostě mě ty čaje musí chutnat, mě, když to nechutná, tak já tam potom mám takový to, to není úplně dobrý a tím pádem mě to nemůže pomoct. Já se pokusím tady teďka najít ten kokohlík. Počkej, ano. Jo, tady jsou. Tady jsou za plotem. Já tam asi vlezu. To nemusí. Ne? Ale tak... Tady, takhle ukážu tou větví, tady ta bylina, já to vidím, kokořík. A to je jedlá bylina, ta se dřív jedla celá. Uh-huh. Ta lodyha je jedlá, prostě chutná, to je jako chřest. Myslím, že, ale vím, že v Japonsku existuje nějaký svátek, myslím, že to je Sansai nebo něco takového. A ty Japonci úplně čekají prostě na tyhle ty jarní živý byliny, jo, jsou úplně natěšený, takže oni prostě začnou sbírat třeba tady ty kokoříky, jí se denivky, jí se prostě jí se chmel, takový ty mladý výhonky, to taky chutná jako chřest, že to dává tu živost prostě po té zimě, že jo, na jaře. Nebo třeba tady violka, jo, tady prostě, to je taky úžasná, ta jednak to nádherně voní a čaj taky pomáhá prostě při nachlazení. Fialka. I kořen, krásně to voní, krásná kytka. To taky chceš pít, že jo, tady to. Že to je samo sobě krásný. No. Tak. Já si myslím, že bychom to takhle mohli hezky uzavřít. Já myslím, že bychom to mohli uzavřít, že bychom se vrátili zpátky k tvé maringotce. Ano. Takže kruh si uzavřel. Ano. Tak. Jo, tady jdeme kolem černého bezu, tohle je zrovna panašovaná varianta, to znamená, že máte lísky takový dvojbarevný, takže nějak jako kulturně zdegenerovaná, ale ten obyčejný černý bez, to je prostě léčivka, to je prostě naše super potravina česká, že my tady máme tolik věcí, které jsme nějak zapomněli používat. Já jsem někde teďka četla, že používáme snad jenom běžně 29 druhů planých rostlin, jo, ale jich, myslím, že jich několik desítek tisíc. A jo, Áňa už je připravená. Jo, a tady to je taky zajímavé, to je strom, to je topol balzámový a to bohužel teda si nikdo jako nepřivoní, ale Dominiko, kdyby jsi k tomu přivonila, tak budeš úplně omámená. Protože ono to skutečně balzámově voní. To je jak nějaký krém? No a stačí, když trošku jako vítr tady zavané a tady všude kolem prostě se rozprostře úplně úžasná vůně. Jo. Tak jo, to bylo krásné. A čo, my ti moc krát děkujeme za to, že jsi nás takhle tady hezky provedla, že jsi nám řekla vůbec, nebo že jsi nás nechala nahlédnout do svého nitra. Do slova a do písmene. Já taky moc děkuju. Co říkáš? Do svého kořínku. Do svého kořínku, ano. Já myslím, že ještě nejsem u svého kořínku, ale nějak tam směřuju. Jenom na vysvětlení, že jsme večer tady tak hezky povídali o maringotce a vlastně toho Boha jsme nazvali takým naším kořínkem. Ano. Takže děkujeme moc. Bylo to tady s tebou krásné. Je to krásné tady být, protože tady je krásná energie s tebou. Pro mě to je taky krásné. Tady cítí ten klid, jsi tady cítí ty. Jo. Takže děkujeme. Taky moc děkuju. Bylo to moc hezký. Ahoj. Ahoj.